Máme prvotřídní umělce tady a vynikající školu. Remember that we had several lectures. Už máme za sebou několik témat. One was about stress management. A jedno z nich bylo o zvládání stresu. And we found that one of the important things for stress management is time management. A my jsme také zjistili, že jedna z těch dobrých zásad, jak se chránit před stresem, je umět správně zvládat čas. So congratulations for those who are here in time. Takže ti, kteří tady přišli včas, tak jste nám velkým příkladem a my vám gratulujeme k tomu, že chodíte včas. We are coming to the climax of our diseases. Přicházíme k vyvrcholení toho tématu o chronických nemocech. In fact, we should change the title and say healing. Ve skutečnosti bychom neměli nazývat náš seminář chronických nemocí, ale spíš seminář o pravém uzdravení. We found that our being functions together, the body and the mind. My jsme zjistili, že existuje velmi úzké propojení mezi tělesnou stránkou a duševní stránkou. Everything that affects the body affects the mind and vice versa. Všechno to, co ovlivňuje naše tělo, ovlivňuje také naši mysl a zase mysl tělo naopak. According to the definition of health from the World Health Organization. Podle definice zdraví, kterou stanovila Světová zdravotnická organizace. Health is a complete well-being, physically and mentally and socially. Tak zdraví je kompletní pohody, tělesné, duševní, ale také sociální. So, this evening we will speak about our mental and spiritual health. A proto dnes večer budeme hovořit o té další části našeho zdraví, a to je duševní a duchovní zdraví. This Bible text is well known. Tento biblický text je velmi známý. Sám Bůh pokoje nechť vás celé posvětí a zachová vašeho ducha, duši i tělo bez úrazu a poskvrny do příchodu našeho Pána Ježíše Krista. Very often we apply it to the physical diseases. My velice často tady tento text aplikujeme na tělesné nemoci. But we have to have in mind that the mental and spiritual aspect is also important. Ale měli bychom také myslet na to, že i ten aspekt duševního a duchovního zdraví je pro nás důležitý. In fact, it would be of no worth if we would lose our soul. Ve skutečnosti by to nemělo žádnou hodnotu, pokud bychom ztratili naši duši, náš věčný život. All what we can gain in this world is not enough if we lose our soul. Všechno to, co získáme tady na tom světě, co dokážeme, to není dostatečné, pokud bychom ztratili život na věky. The real goal for promoting the health is more than being free from the chronic diseases. Ten skutečný cíl, proč propagovat to plné zdraví, to není jenom zbavit se nemocí. Is the complete development of our physical and mental capacity. Jde nám přece o kompletní rozvoj našich tělesných, ale i duševních schopností. And again, we are speaking about different laws of health. Hovoříme o různých zákonech zdraví. And tonight we will speak about some of these laws of our brain. A dnes tedy budeme hovořit o tom, jak funguje náš mozek. You know already this picture. Už jsme jednou probírali tyto zákonitosti. We don't have to go into many details. A nemusíme jít úplně do detailů. But you see that
we are formed from atoms, chemical substances, cells, organs, up to be complete. Tady jenom nádherně vidíme to, že jsme vlastně sestrojeni z těch nejjednodušších atomů, prvků, a ty potom tvoří molekuly, tkáně, systémy, orgány a nakonec tomu všemu vládne mozek. We spoke already about the frontal lobe that governs all our being. My už jsme hovořili o tom, že celou naši bytost řídí právě přední mozkový lalok. And that we need to make right decisions in life. A že potřebujeme v životě udělat ta správná rozhodnutí. Make the right choices. Udělat ty správné volby. When you go to the market to buy something, you think and choose well. Taky když jdete nakupovat, tak taky musíte udělat ty správné volby, že? In all aspects of our life, we have to make good decisions. Ve všech aspektech života musíme udělat ta správná rozhodnutí. And the Bible tells us, a Bible nám říká, that we are a house of the Holy Spirit. Že jsme domem Ducha Svatého. In 1 Corinthians, a temple of the Holy Spirit. V 1. Korinských dokonce čteme, že jsme chrámem pro přebývání samotného Boha. What would be the function of the Holy Spirit? A jaká je tedy funkce Boha, Ducha Svatého? To assist us in making the right decisions and choices. Není to hlavně to, že nám pomáhá, abychom udělali ta správná rozhodnutí? To give us understanding and orientation. Aby nám dal porozumění a nasměrování. When God created the first man, když Bůh stvořil prvního člověka, he made him similar or as an image of him. Tak on ho stvořil podle svého obrazu, podobný jako je Bůh. What does that mean? Co to vlastně znamená? It's very interesting to read that. Je to velice zajímavé si o tom přečíst. Mm-hmm. Stvořit člověka bylo pro Boha podivuhodným počinem. Vytvořit jeho mysl. Stvořil ho tak, aby každá jeho schopnost mohla se stát schopností božské mysli. Boží sláva měla být zjevena stvořením člověka k obrazu božímu a jeho vykoupením. So you see, we did not start as dumb monkeys. Takže tady se píše, že jsme nezačali jako opice. God created us really as marvelous beings. Ale naopak, že jsme byli stvořeni jako úžasná bytost. With tremendous faculties. S fantastickými schopnostmi. Great health, great intelligence. S kvalitním zdravím, vysokou inteligencí. It got lost in these 6,000 years. Za těch 6,000 let existence zla na této planetě se ta naše inteligence i to naše plné zdraví hodně degradovalo. That was not the original plan. Nebyl to ale původní plán. Mm-hmm. At that time, at the beginning, everything was perfect. Na začátku všechno bylo dokonalé. And we can study the nature and keep studying and learning about the wisdom of God. A my můžeme studovat přírodu a tam se učíme o boží moudrosti. My father was an engineer during the World War II. Můj otec byl inženýrem během druhé světové války. Engineer of the airplane industry. A on konstruoval letadla. He also was an alpinist. A byl také horolezec. Mountain climber. Rád chodil do hor. And he told me. A on mi říkal. That when he was up in the peaks. Že když byl na vrcholu těch hor. Looking at the beauty of the universe. A díval se na tu nádheru přírody a stvoření kolem. He was convinced that there is a creator. Tak byl přesvědčen o tom, že musí být inteligentní stvořitel. He did not belong to any religion. On nepatřil k žádnému náboženství. They didn't convince him. Oni ho nepřesvědčili, žádná církev. But he believed in God. Ale věřil v Boha. And
we ourselves are wonderfully made. A my sami jsme úžasně stvoření. But as I say, when sin came into this world, change. Ale jak hřích přišel na tento svět, tak se věci změnily. This beautiful image of our creator, the generator. Ten nádherný obraz našeho stvořitele, který je vepsán do člověka, se zdegeneroval. Years later, the apostle Paul said that we should have the mind of Christ. A o několik tisíciletí apoštol Pavel říká, že my bychom se měli snažit znovu obnovit ten obraz Boží, to znamená mít v sobě mysl Kristovu. That means reflect his thoughts. To znamená odrážet jeho myšlenky, his way of behaving, jeho způsoby jednání. Because our behavior depends on our brain. Protože víte, naše chování, naše jednání, to závisí na našem mozku. Now here is an interesting text. Tady je velmi zajímavý text. Jesus liked to speak in parables. Ježíš totiž velmi rád hovořil v podobenstvích, v určitých obrazech. And he say, that I am a vine, you're the branches, if you stay in me, you will bear fruit. A on říká, já jsem vinný kmen a vy jste ratolesti, větvičky, a kdo zůstává ve mně, já zůstanu v něm a ponesu v něm hojné ovoce. Now what are those fruits? Řekněte mi, co je tím ovocem? It is a text from the book Christ's Object Lesson. Tady je text z knihy o podobenstvích, které právě Ježíš vyprávěl. Tam se říká, cílem křesťanského života je přinášet ovoce, obnovovat v sobě povahu Ježíše. So bearing fruit means to develop a character that is like the character of Jesus. Tak tedy nést ovoce znamená vytvořit v sobě charakter, který je jako charakter Ježíšův. Another text helps us to understand this. Jiný text nám pomáhá tomuto porozumět. It also speaks about fruit. A také hovoří o ovoci. Ovoce Božího ducha však je láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, tichost a sebeovládání. Now, what kind of fruit are those? Co jsou to vlastně za divné druhy ovoce? The qualities of our character. Svým způsobem můžeme říci, že jsou to vlastnosti charakteru. What would you do if you would meet here on the street a person with this kind of fruit? Co byste dělali, kdybyste se potkali na ulici s člověkem, který by měl takovéto vlastnosti, takové ovoce. With this kind of character. S takovýmto charakterem. How would our world be if everybody would have this kind of character? Jak by vypadal náš svět, kdyby každý pěstoval tyto vlastnosti? It would be the paradise again. To by byl znovu ráj, ne? And that's the purpose. A to je cílem té obnovy našeho charakteru. God is not happy in seeing all this. Bůh není vůbec šťastný, když vidí všechno to utrpení tady v tomto světě. On posílá proroky lidem, posílal svého vlastního syna, aby lidi znovu přivedl k tomu původnímu plánu. Aby člověka vytáhl z té degradace a vrátil ho zpátky do té podoby jeho charakteru. You know that tomatoes don't grow in one day. Víte, že rajčata vám nevyrostou za den. And the character takes even more time. A také charakter trvá delší dobu, než se vytvoří, dokonce déle než ovoce. So, but what is character? Ale co to tedy vlastně je ten charakter? I searched in different dictionaries. Já jsem hledal v různých slovnicích. And the best one I found in a Romanian dictionary. A nejlepší definici jsem našel v rumunském slovníku, kde je řečeno, že
Charakter je souhrn základních psychických a morálních vlastností člověka, které se projevují ve způsobu jeho chování, konkrétně v jeho myšlenkách a v jeho činech. So what we think will be shown in what we do. Tedy to, o čem přemýšlíme, to se projeví v tom, co děláme. Food shows what kind of plant is there. Ovoce projeví, jaká je to rostlina. The Britannica Encyclopedia gives more details. Encyklopedie Britannica dává ještě více detailů v téhle definici. It speaks about two components of the character. A mluví o dvou součástech charakteru. One is the intellectual. Jedna část jsou intelektuální síly. It's a force that guides us. Tedy to je síla, která nás řídí. Tells us where to go. A říká nám, kam a kudy máme jít, co je správné. Our reasoning tells us what is good, what is not good to do. Naše porozumění nám říká, co je správné a co není. But knowledge alone is not sufficient. Ale souhlasíte, že jenom něco vědět a znát, že to nestačí? There is another force. Musí tady být ještě další motor, další síla. Our emotions. A to jsou emoce. And they impel us. A oni nás motivují, oni nás povzbuzují. You know, many decisions are taken based on emotions. Někdy je to nevyvážené a děláme rozhodnutí jenom na základě pocitu. Not always the best decision. A pak toho litujeme, protože ne vždycky jsou to dobrá rozhodnutí. It's necessary also to have the reason behind. Je také nutné používat i ten zdravý rozum s těmi pocity. And both together determine our behavior. A tak tedy, jak myšlenky, tak pocity rozhodují o tom, jaké bude naše jednání. There are some texts in the Bible that some people don't understand. Někdy najdeme v Bibli texty, kterým třeba nerozumíme. Jesus said, if you love me, keep my commandments. Například Ježíš říká, jestliže mě milujete, zachovávejte má přikázání. Many people think it's enough to love Jesus. A mnozí lidé si myslí, že stačí milovat Ježíše. Others think, well, we have to obey the commandments. A nemusíme ho poslouchat. Jiní zase si myslí, že musíme jenom poslouchat. But both go together. Ale víte, my musíme obojí milovat i poslouchat. The Apostle Paul even says, the love of Christ is a power that impels us. Dokonce apoštol Pavel říká, že nás pudí, motivuje láska Kristova. Mm-hmm. Now the character is not mature when the baby is born. Víte, charakter není zralý, když se miminko narodí. How is our character formed? Jak je náš charakter formován? First, there are some emotions and feelings and thoughts. Nejprve a se projevují naše myšlenky, naše pocity. And they are working inside of our brain. A oni pracují v našem mozku. And finally we come to an action. A pak přicházíme k činu. And if those actions are repeated and repeated, a když ty činy opakujeme a opakujeme, they become a habit. Tak se stanou nám návykem. And the sum of our habits is our character. A některé z těch našich návyků se tak upevní, zabetonují v nás, že nám vytvoří vlastně charakter. And the character determines our destiny. A potom, jaký máme charakter, to rozhodne o našem osudu. No, a character doesn't come by chance. Víte, charakter se nevytváří náhodně. Není dílem náhody, není výslednicí náladového splanutí ani jednoho kroku špatným směrem. Opakované skutky se stanou zvykem a ty formují charakter, buď k dobrému, nebo ke zlému. Dobrý charakter můžeme vybudovat jedině vytrvalým, neúnavným úsilím. Tehdy, když se snažíme všechny své svěřené schopnosti a talent
použít k oslavě Boha. We need continuous efforts to bring our mind back to the correct way. My potřebujeme trvalé úsilí, abychom své myšlenky vždycky přiváděli zpátky k tomu, co je správné. I will give you examples from two men. Dám vám příklady dvou mužů. One was Abraham. Jeden byl Abraham. He was called the friend of God. On dostal jméno přítel Boží. I would love to be called the friend of God. Já bych byl šťastný, kdybych měl jméno přítel Boží. Did Abraham make mistakes in life? Dělal Abraham chyby v životě? Some wrong choices. Yes. Nějak udělal i některé nevhodné volby. But he always came back and followed the right way. Ale on vždycky se vrátil zpátky a šel už potom správným směrem. That is important. A to je důležité. Another one was David. Dalším byl David. And God said, "That is a man according to my heart." Byl to izraelský král a Bůh o něm řekl, to je člověk podle mého srdce. God was happy with David. Bůh byl z Davida šťastný. And he did many bad things. Ale David udělal taky mnoho špatných věcí. But it was not his habit. Ale to nebyl jeho zvyk. His character was not bad. Jeho charakter nebyl špatný. The direction is what counts. A u Pána Boha se počítá s tím, jaký je naše nasměrování. He always repented and wanted to go towards God. David vždycky činil pokání a vrátil se zpátky k tomu, co je správné. The whole world knows that Christ died for us. Celý svět ví o tom, že Ježíš Kristus přišel, aby zaplatil za člověka výkupné. Why did he do that? Proč to? For what reason? What was the purpose? Co bylo cílem vlastně té jeho oběti? Co si myslíte? To save people, to renew character. Well, the sinner should die. Hříšník správně podle zákona má zemřít. In the next lesson we will speak about the sanctuary. V té další přednášce, kterou pro vás budu mít, budu hovořit o tom obrazu, který Bůh ukazuje na to, jak je to možné, nebo jak to, že hříšník musí zemřít. So he died to pay for all sins. Tedy budu hovořit vlastně o té svatyni. A on zemřel, aby zaplatil právě za ty naše hříchy, což se ve svatyni ukazuje. So that was paid. A tedy za hřích je zaplaceno. And if he would stay dead, that would be the end of the story. Představte si, že Ježíš by zůstal mrtvý. To by byl konec toho příběhu. But he resurrected. Ale on byl vzkříšen. Now he's alive. A teď je živý. To help us to build the character. A je to proto, že nám chce pomoci proměnit náš charakter. Odpuštění hříchu není jediným výsledkem Ježíšovy smrti. Podstoupil nekonečnou oběť nejen proto, aby mohl být odstraněn hřích, ale aby mohla být obnovená lidská povaha, aby mohla být zkrášlena, znovu vybudována z trosek a aby byla způsobilá pobývat v Boží přítomnosti. The goal is to restore that original image. Cílem tedy je znovu obnovit ten původní obraz Boha v člověku. That character. Tedy ten lidský charakter. And then we are new creatures. A pak tedy můžeme říct, že ten člověk je vlastně novým tvorem. New character. Protože má nový charakter. A character is very precious. A to, jakou máte povahu, to je velmi vzácné. We can lose everything we have. Můžeme ztratit všechno, co máme. All our possessions. Všechen náš majetek. But our character
Nobody can take care. Ale nikdo nemůže vzít nám, ukrást náš charakter. That's what we are. Protože to je to, jakou, jakým jsme, naše osobnost. Now let's go into the anatomy and physiology. Teď se pojďme podívat, jak tedy to funguje po anatomické a fyziologické stránce. We have at least five senses. Máme alespoň pět smyslových orgánů. In these sensorial organs there are special cells. V těchto smyslových orgánech jsou zvláštní buňky. And they can transform the stimuli into what? A víte, co oni dokáží? Ten, to podráždění dokážou transformovat, víte do čeho? I told you already once. Už jsem vám to jednou říkal. In what? Do čeho? Into the brain. Ale čím? Skrze co se to přináší do mozku? Electricity. Electricity, yes. They transform this stimuli into electricity. Oni transformují ty podněty skrze elektrický proud. And then the nerves take this electricity to different parts of the brain. A potom nervy přenáší ty elektrické stimuly do různých částí mozku. And there we have different centers. A v mozku jsou rozdílná centra. Center for vision, center for hearing. Máme tam centrum pro zrak, pro sluch. All different centers. Rozdílná centra. And when the electricity stimulates them, a když je ten elektrický proud stimuluje, it produces two things. Tak tam vzniknou dvě věci. Feelings, pocity, anebo myšlenky. We may feel good or not so good. Můžeme se cítit dobře nebo ne tak dobře. And according to this, the corresponding thoughts. A podle toho také přicházejí následné myšlenky. That's how we learn step by step about our environment. A tak se vlastně krůček po krůčku seznamujeme se svým prostředím. And more we combine all this information. A více a více kombinujeme a poznáváme tyto informace. It is therefore very, very important. Proto je velmi důležité, that the information that comes in be of good quality. Aby ty informace, které přicházejí do toho mozku, byly velmi kvalitní. Naše tělo se skládá z toho, co jíme, a naše duchovní povaha je rovněž složena z toho, čím se živí. Pokud své mysli dovolíte zabývat se všedními věcmi, bude také všední povahy. Všichni by si měli hlídat své smysly, aby nad nimi nezískal vládu Satan. Smysly jsou totiž cesty duše. Musíte se stát věrnými, strážnými svých očí, uší a všech svých smyslů, abyste mohli svou mysl udržet pod kontrolou a zabránit pošetilým a zkaženým myšlenkám, aby pošpinili vaši duši. We call this preventive medicine. Tomu říkáme preventivní medicína. We know that our body is formed by what we eat. My víme, že naše tělo je složeno z toho, co jíme. Our character is formed by what comes into our senses. A náš charakter je formován tím, co vchází skrze naše smysly. Some people think that it doesn't matter what goes in. Někteří lidé si myslí, že na tom vlastně ani nezáleží, co dáme do svých myšlenek. That's the point. It does matter. A v tom je právě ten háček, protože ono to má vliv. Therefore, if we want to have good thoughts and a good character, a proto, pokud chceme mít dobré myšlenky a dobrý charakter, we must bring in good information. Tak musíme přinést do naší mysli dobré informace. Now I will speak about the mirror neurons. Víte, v našem mozku existují takzvané zrcadlové buňky. They were discovered
by an Italian neurophysiologist. Objevil je jeden italský neurofyziolog Giacomo Ricolatti. Giacomo Ricolatti. In 1995. A bylo to v roce 1995. And this gives the anatomical basis for building our character. A tyto zrcadlové buňky dávají anatomický základ pro budování našeho charakteru. Pay attention to that. Zkuste teďka dávat dobrý pozor. Here is the brain. Tady máme mozek. And you know that part here is the frontal lobe. A ta červená část, to je přední lalok. There is a deep. A je tady taková hluboká rýha, separating the frontal lobe from the rest of the brain, která odděluje přední mozkový lalok od zbytku mozku. This area just in front is the called motor. Ta přední oblast, tu nazýváme motorická oblast. And just behind the sensorial area. A zatím za tou rýhou je senzorická oblast. In the back of the brain is the vision area. A zase vzadu mozku máme oblast pro vidění, tedy vizuální oblast. Now there are a few areas here and there and here where the mirror neurons are located. A máme tedy pár oblastí, tam jak jsou ty hvězdičky, kde se soustředují právě ty zrcadlové buňky. So what we see, tak tedy to, co vidíme, this information will go to the mirror cells. Ta informace přichází do té zrcadlové buňky. Do mirror. A z ní se to přináší do další zrcadlové buňky a z té do té další. And there it will be registered. A tam se to registruje. And that creates a pattern that can be used later. A to vytváří vzor, který může být použit později. So, what you see, the actions you see are registered there. Takže ty činy, které vidíte, tak ty se vlastně registrují tady. Okay. A některý den. You repeat that in the same way. Ať chcete nebo nechcete, prostě to zopakujete. That means you reflect. To znamená, že máte určitou reflexi na to, co jste už viděli. It's like a mirror. Prostě vytvoříte tomu zrcadlo. Some of you are mothers. Někteří z vás jste maminky. You have babies. Měli jste miminka. And when the baby needs to learn how to eat. A když se miminko učí, jak jíst. The mama makes. Maminka udělá ham. And the baby makes. A děťátko otevře pusinku. Mama smiles. Maminka se usměje. Baby smiles. Miminko se taky usměje. It mirrors. To miminko odzrcadluje to, co vidí. And when the baby looks at the face of his mother. A když se miminko dívá na obličej své maminky. And she is smiling and takes care of the baby. A ona se na něho usmívá, pěkně se o něho stará. The baby feels good. Tak to miminko se cítí dobře. And learns by that. A učí se tím tento vzorec. And becomes similar to what the baby observes. A vlastně ono bude podobné jako to, co pozoruje. Some young people, they have their heroes. Mladí lidé mají některé své hrdiny. They start dressing like their heroes. A oni se oblíkají jako ty hvězdy populární. Using dark glasses like their nosí hero. Takové tmavé brýle jako ty jejich hvězdy. Like them. Chodí jako oni. Speak like them. Mluví jako oni. Eat like them. Jedí jako oni. Smoke like them. Kouří jako oni. They learn through this system. Oni se tady učí vlastně díky tady tomu zrcadlovému systému. I have a good friend. He became a pastor.
Mám dobrého přítele a ten se stal kazatelem. And when he was a student, he admired a certain evangelist. A když byl studentem, tak se mu líbil ještě jiný kazatel. That evangelist had such an interesting way of expressing himself with his hands. A víte, ten jeho vzor, on měl takový zvláštní způsob používání rukou. And my friend wanted to do the same. A můj přítel se to chtěl naučit. But he could not manage to put his fingers like this evangelist. Ale jemu se nedařilo dát ty prsty tak, jak ten evangelista. So one day he had the courage to ask him how he does it. A jednoho dne si dodal odvahy, přišel za ním a říká: "Prosím tě, bratře, jak tohle gesto děláš?" And he told him. A on mu řekl. That when he was young, he was playing baseball. Víš, já, když jsem byl mladý, já jsem hrál baseball. And broke the finger. A zlomil jsem si prst. And the finger healed twisted. A on ten prst skřivil se a zrostl křivě. So, but it shows how we try to become similar to what we admire. A vlastně nám to jenom ukazuje, jak my se pořád snažíme někomu přizpůsobit. Remember, we should have the same mind as Jesus. Takže tím cílem obnovy našeho charakteru je naučit se přemýšlet tak láskyplně, jako přemýšlel Ježíš. Now, it is a law of our brain to imitate what we see. A je to vlastně určitý zákon naší mysli, že napodobujeme to, na co se díváme. V oblasti rozumové i duchovní platí zákon, že se měníme podle toho, na co se díváme. Mysl se postupně přizpůsobuje předmětům, kterými se zabývá. Připodobňuje se tomu, co se naučila milovat a uctívat. We have been speaking about these laws all the time. My jsme tady celou dobu mluvili o zákonech zdraví. And we said laws are not commandments. A řekli jsme si, že zákony nejsou přikázání. Laws explain how things function. Ale zákony nám vysvětlují, jak ty věci fungují. There are chemical laws, there are physiological laws. Jsou chemické zákonitosti, fyziologické zákonitosti. And there are also psychological laws. A jsou také psychologické zákonitosti. Je zákonem intelektuální a duchovní přirozenosti, že na co hledíme, v to se měníme. Soustředěním na lásku Boha, našeho Spasitele, přemýšlením o dokonalosti jeho božského charakteru a prosbou o spravedlnost Kristovu v nás, vírou máme být proměňováni ke stejnému obrazu. From all the senses, ze všech těch smyslů the visual are the strongest to make an effect upon us. Zrak je tím nejsilnějším stimulem, který má na nás největší vliv. That's why what we watch will impact very much in our thoughts and character. Proto na co se díváme, to má nejsilnější vliv na naše myšlenky a tím pádem na formování našeho charakteru. If we want to have a character like Jesus, we must think about. Pokud chceme mít čestný a čistý láskyplný charakter, tak jak to vidíme u Ježíše, tak je lepší, když přemýšlíme o takových věcech, jako je jeho život, a pak se budeme podobat tomu, jak přemýšlel on. Je to velmi obohacující, když se podíváte, jak on reagoval v různých situacích. To jeho jednání je fascinující. We read the gospels. Když si čtete ty příběhy z Ježíšova života v Bibli, in some occasions he spoke up. V některých případech on promluvil. In some other occasions he was silent. A v některých situacích prostě mlčel. And we can learn a lot from him. A my se můžeme mnoho moudrosti naučit z jeho jednání. How he treated the suffering people. Jak léčil trpící lidi. How he endured even injustice.
jak byl schopen s královskou důstojností vytrvat i uprostřed nespravedlnosti. Učíme se z jeho vytrvalosti stát za dobrem. A tak dál. But the opposite is true as well. Ale opak je taky pravdou. By watching television. Když se budeme dívat na televizi, by hearing certain kind of music. Když budeme poslouchat určitou hudbu, that also will be stored in our mirror cells. To se také ukládá do našich zrcadlových buněk. And will be there, part of our character. A to tam zůstane jako část našeho charakteru. So, we all want to improve our character and have it similar to Christ's character. Takže myslím, že máme úžasný vzor, co můžeme napodobovat. That is the important basis for it. A tohle to je ten princip, jak to funguje. And Apostle Paul even recommends us to think about positive things. A apoštol Pavel dokonce říká, jak tedy chránit ty myšlenky. On říká, přemýšlejte o všem, co je pravdivé, co je čestné, co je spravedlivé, co je čisté, cokoliv je hodné lásky, co má dobrou pověst, co se považuje za ctnost a co sklízí pochvalu. Chci se vás zeptat, have you thought today about such things? Přemýšleli jste dneska o něčem, co je spravedlivé, čisté, čestné, má hodné lásky? Have you thought about something good? Přemýšleli jste o něčem dobrém? Something just? O něčem spravedlivém? Usually in the newspapers or in the radio, combat things. Většinou totiž v rádiu, v televizi nebo v časopisech čteme spíše ty horší věci, že? They fill our mind with negative thoughts. A oni naplňují naši mysl spíše s negativními myšlenkami. I told you already that I have no TV and I don't read newspapers. Já už jsem vám říkal, že nemám televizi, nečtu noviny a neposlouchám rádio. My choice. To je prostě moje volba. I don't say you have to do the same thing. Já nechci říct, že máte dělat to stejné. But I think I know why I do that. Ale já vím dobře, proč to dělám. Okay. Back to the frontal lobe. Když se vrátíme zpátky k přednímu mozkovému laloku, Dr. Mervyn Hardinger described the frontal lobe. Psal o něm hodně Dr. Mervyn Harding. And those four basic functions. A řekl, že to je centrum čtyřech základních funkcí. And he also mentions the factors that affect the functions of the frontal lobe. A on také zmiňoval, co vlastně ovlivňuje funkci toho čelního laloku. Again, here we have lifestyle. A vidíte, zase tam máme ty prvky toho životního stylu. Nutrition, oxygen, fatigue. Výživa, dostatek kyslíku, únava. Alcohol, drugs. Alkohol, drogy. But there are included now other factors that have to do with our vision. A dneska už tam vědci přidali ještě další faktory, které ovlivňují náš zrak. And with what we hear. A s tím, co slyšíme. What we read. A s tím, co čteme. You have already a lecture about music. Už jsme měli tady dopoledne přednášku o vlivu hudby. I had the privilege to listen to the seminars of three different musicians on rock. Já jsem poslouchal semináře tří hudebníků, kteří původně byli rockoví hudebníci. Who became Christians after. Kteří pochopili určité riziko v té hudbě a vlastně uvěřili v Krista. It was astonishing. What they said about the influence of the music upon our mind. Bylo ohromující slyšet to, co vyprávěli, jaký vliv má hudba na naši mysl. We are concluding with an important principle. A tak uzavíráme tuto přednášku velmi důležitým principem.
Mozek je orgán a nástroj mysli a řídí celé tělo. Aby byly zdravé i ostatní části organismu, musí být v první řadě zdravý mozek. A aby byl zdravý mozek, musí být čistá krev. Pokud se vhodnými návyky ve stravování a pití zachová čistá krev, bude mozek správně vyživován. No, it is not that simple as many people think. Není to až tak jednoduché, jak si někteří lidé myslí. It's not only the food that is digested and goes into the blood. Není to jenom z toho jídla, které se stráví a pak jde do krve. That is one part. To je jedna část. The quality of the blood that nourishes the brain. Kvalita krve, která vyživuje mozek, will determine if it can function properly or not. Ta určí, to jestli ten mozek bude fungovat správně nebo ne. But there are irritating foods that when they come in, they irritate the brain. Ale jsou dráždivá jídla, která, když je jíme, tak mají vliv skrze trávicí orgány a přes nervy na mozek. We do have what we call the abdominal brain. A vlastně vydráždí ten mozek. My dokonce máme takzvaný břišní mozek. That's the solar plexus. To je solar plexus. It's an amount of neurons there in our abdomen. A to je vlastně nervová tkáň, kterou máme v břiše. And they have a direct link from our stomach to the brain. A tam je vlastně přímé propojení od žaludku do našeho mozku. Now, to control our appetite helps us to control, to have more self-control in other things. A to, abychom kontrolovali chuť, to nám pomáhá kontrolovat i nebo to, když jsme schopni kontrolovat chuť, nám pomáhá ovládat i ostatní věci v životě. When children are allowed to eat in between meals. Když je dětem dovoleno jíst mezi jídly, to eat whenever they like. Kdykoliv oni chtějí. But they don't learn self-control. Víte, oni se pak vůbec nenaučí sebekontrole. Then they cannot control even their words when they are angry. A pak oni nejsou schopni ani kontrolovat svá slova, když jsou nahněvaní. Or their behavior, because they don't have self-control. A nejsou schopni kontrolovat své jednání, protože nemají sebekontrolu. You see, the complex influences from different circumstances in our life. Toto jsou vlastně komplexní okolnosti mnoha faktorů našeho životního stylu. Mezi myslí a tělem existuje velmi úzký vztah. Ovlivňují se navzájem k dosažení nejvyšší morální a intelektuální úrovně a k posílení pevného, vyváženého charakteru je nutné dbát na zákony, kterým podléhá naše tělo. Rozvíjet se musí jak naše duševní, tak naše tělesné síly. Takový výcvik připraví lidi s pevným charakterem, bystrým postřehem a zdravým úsudkem. Tito lidé budou dělat Bohu čest a budou požehnáním světu. These are important things for building our character. To jsou důležité vlastnosti pro budování našeho charakteru. Therefore, a healthy lifestyle will help us even in our spiritual growth. Takže můžeme říci, že vlastně to, když žijeme zdravě, tak to má vliv také na naše morální a duchovní a schopnosti, na náš osobnostní růst. We all have a battle in ourselves. Víte, každý z nás jsme uprostřed války. V nás probíhá velký boj. It's in reality the battle between the good and the evil in our frontal lobe. Vidíme to všude kolem nás, ale probíhá to i v nás, v našem předním mozkovém laloku. Ten velký spor mezi dobrem a zlem. The question is, whom will we reflect? A ten boj je vždycky o to, koho budeme odrážet. In our character. V našem charakteru. Will we have a
character like Jesus or some like Satan. Budeme mít charakter, jaký měl Ježíš, anebo budeme spíše odzrcadlovat to, jak se choval Satan. It's the battle for our mind. Je to tedy boj o naše myšlenky. Mm-hmm. So as a conclusion. Tedy na závěr. Whatever we do, it should be for God's glory. Ať děláme cokoliv, měli bychom vždycky přemýšlet, jestli to udělá radost Bohu. God created us for his glory. Bůh nás totiž stvořil právě k jeho oslavě. That wonderful character was lost. Ten úžasný, dokonalý charakter na počátku, jaký lidstvo mělo, se zdegeneroval. Now, this life that we have, the purpose of this is to build again a character like Jesus. A tak tedy ten život, který dnes máme, dostali jsme ho jako dar, má jasný cíl a záměr. A to je rozvoj a růst do podoby právě jakou má Ježíš. To restore his image of God in us. A vlastně jde o to, aby se ten degradovaný charakter znovu regeneroval, znovu obnovil do té krásné podoby Boží dokonalosti. So, you got the anatomy, the physiology. Takže máte za sebou už lekci z anatomie a lekci z fyziologie. Of how our brain works. O tom, jak funguje náš mozek. How the character is built. Jak je náš, čím je tvořen náš charakter. Now it's your task to put it in practice. A teď už záleží na vás, jak to budete aplikovat. With the help of Jesus. A nebojte se, nejste na to sami, protože nekonečná nebeská pomoc se nabízí i vám.